chlapci ze všech krajin, co jste přišli k nám do Kryry. Já vás vítám na 14. ročníku, 14 let takhle stojím ráno. První hosté, tak si vážím, ty si sedají. Připravují se, krásný program dopoledne, po celý den. A všechno to připravila taková agentura, dřív jsme to honili sami. Agentura Restart, sdružení. Dva kluci, kteří do toho dávají srdce, jsou tady někde, jeden je dlouhý, 2 metry, asi 3 centimetry, to je Petr Ulke, a druhý je zkušený, matador, elegán, Ivan Kruml je tam někde v tom zvukovém středisku. Tak to je jenom do úvodu, pak nechci vás ubít nějakým... Ty budou hrát od podlahy, ale teď ještě vteřinku, výborně. To je matka, zakladatelka, pokračovatelka. Zima. Včera mi říkali děti, že byla taková zima, že lítaly mouchy v teplákách. Představ si. Vydržte to, děti. Teď se zahřejete. Koťata do toho. Ke mají čulíčky taky. Krásné děti. Teď ještě, kdyby se nám to podařilo pustit, přátelé. To si nic nedělejte. Čekejte. Zasloužený úspěch. Malá kočka, malá kočka. Take out your soul, just sweet kisses and I know.
jsou mladé dámy z Perliče, Kryry. Nám stačí žádné hluky.
The ruin to the promised land.